Neziskovky. Začíná další díl pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme sociální podnik Vrátka a povídat si budou s paní Michailou Dostálovou a s předsedkyní organizace Irenou Rybničkovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy. Povězte mi, váš sociální podnik, co děláte, komu pomáháte, jak si živíte, prostě všechny informace. Sociální podnik Vrátka od roku 2008 aktivizuje lidi se zdravotním omezením do pracovního procesu. A děje se tak vlastně ve dvou rovinách. První je taková sociální rehabilitace, kde učíme nebo aktivizujeme osoby, které třeba nikdy nepracovaly do pracovního procesu. A ta druhá je sociální podnikání. Začneme tou sociální rehabilitací. O co se vlastně jedná v praxi? Je to vlastně soubor specifických činností, směřujících k dosažení samostatnosti, nezávislosti osob, a to je vlastně rozvojem jejich specifických schopností a dovedností. Vlastně posilujeme jejich návyky, aby se jako začlenili do běžných aktivit nebo činností v tom běžném životě. Vy jste z Třebíče, je u vás zájem o sociální rehabilitaci a kdo vlastně je potenciální zákazník? Tak o sociální rehabilitaci momentálně zájem vzrostl. Máme teďka několik nových klientů z řad mladší generace. Jsou to většinou osoby, kteří se nemohou nějak aktivizovat sami do toho pracovního prostředí. A tak vlastně přišli, nebo o nás třeba slyšeli, nebo přes náš Facebook, přes sociální sítě se o nás dozvěděli. A potom k nám došli a u nás takhle jako postupně aktivizují. Takže tak asi je k tomu jaký všechno. Jaký je ten proces té aktivizace? Tak nejdřív přijdou na nějaký počáteční pohovor, aby jsme věděli vlastně jejich individuální požadavky, potřeby, protože každá osoba, každý ten člověk je jiný a každý má jinou potřebu. Tak potom se s ním individuálně pracuje. Máme sociální pracovnice, které zjišťují potřeby. Někdo směřuje k tomu, aby jednou mohl mít pracovní smlouvu, tak je zařazen na pracoviště naší kavárny, která je k tomu zaměřena. Jiní chtějí vlastně přijít třeba jenom do nějakého kolektivu, protože ve své izolaci, kterou mají, tak nemají moc přátel, takže jenom to se děje, že přijdou a jenom chtějí být v tom společenství. Takže tam jsou různé tvořivé dílny, rukodělné činnosti a pracují naši bylinkové zahrádce. Máte tak, bylinkovou zahrádku? Máme krásnou bylinkovou zahrádku. Jaký druh postižení mají ty lidé, kteří žádají o sociální rehabilitaci u vás? U nás je to hodně kombinované. A já bych teďka jakoby... Mentální, tělesné. Tam je to tak jako všeobecný. Jako u nás není to nějak jako specifikovaný, že bychom si vybírali jenom tělesné, že bychom byli zaměřeni jenom na tu tělesnou stránku, nějaký handicap nebo nějakou psychickou. Je to prostě, u nás je to taková kombinace. A zase hledat individuální směr, co by ten člověk jako mohl zvládnout. Že určitě třeba vozíčkář tak nemůže dělat prostě práci na zahrádce někde, kde jsou schodky třeba. Takže vždycky jdeme naproti tomu dotyčnému. Jako s jeho omezením tak. Chápu. Jaké činnosti vlastně nabízíte v rámci té sociální rehabilitace? Tak to nabízíme, vlastně jak už jsem zmiňovala, tak tu práci v kavárně, takže aby se dokázali třeba obsloužit toho zákazníka, aby byli samostatní. Další možnost, co nabízíme, tak je doprovod k lékaři.
Někteří mají obavu z toho něco jít vyřizovat na různé úřady, takže i tohle to je pro ně poskytováno. Důležité je i samostatně umět se o sobě postarat v domácnosti, takže u nás i máme kuchyňku, kde se učí vařit, jo, aby třeba i finanční gramotnost, hospodaření s penězmi, což je hodně důležitý. Takže to všechno jsme schopni se jakoby nabídnout a to všechno zahrnuje ta naše sociální rehabilitace. Vy jste říkala, že se na vás obracejí mladí lidé. Jaká věková skupina? Nejčastěji? Nejčastěji to asi kolem 18 až 20 let. Teďka, co mě tak jako napadá, ti poslední. Ale měli jsme tam i mladšího. Nejmladší byl ještě bych zmínila, že cílová hranice je vlastně od 16 let. A maximální? Tam 65. Až do 65 let? To je široké spektrum věkové. To jo, to máme široké. Co se děje s klientem po absolvování té sociální rehabilitace a jak dlouho trvá? Tam to není limitováno u nás. My s nimi máme nebo sestavujeme takové individuální plány, kde vlastně každá ta asistentka tak vlastně směřuje k tomu, aby se ten dotyčný nějak posouval. On přijde s tím, že má nějakou potřebu a vlastně musí nějaký cíl, jak k tomu cíli jakoby dojít, dozrát. A někdo bohužel k tomu nedozraje nikdy, k tomu cíli, že není na to mentálně nastavený. A takže ta aktivizace může trvat několik let, nebo celou tu dobu, já nevím, do těch 65, kdy je můžeme tam mít. A nebo naopak někdo třeba zjistí po roce, že šikovnej v té kavárně, že tam se v tom výcvikovém pracovišti tak zaučil, že je schopen samostatně pracovat, že nemusí být pod dohledem toho asistenta. A tím pádem přichází ten druhý krok, to, že je u nás nabízená pracovní smlouva, a to je to sociální podnikání, to je ten druhý pilíř, kde vlastně dostane pracovní smlouvu a už je zařazen jakoby zaměstnanec a už prostě je zavázán, už musí mít má samozřejmě i práva, ale i povinnosti. Děkuju. K tomu se zase vrátíme v dalším vstupu. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme sociální podnikání Vrátka, respektive sociální podnik Vrátka. A povídám si s paní Michal Dostálovou a s paní Irenou Rybníčkovou. Dámy, ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Hezký večer i vám. Dámy, tak bavili jsme se o sociální rehabilitaci, kdy vlastně váš klient projde nějakou sociální rehabilitací, která může trvat dlouho, ale také nemusí. Když potom ten klient vlastně prochází tou sociální rehabilitací a nedělá tedy žádné pokroky, tak může se sám rozhodnout, že v té sociální rehabilitaci už dál nechce pokračovat? Samozřejmě. Je to všechno o individuálním nastavení toho klienta, takže on si nastavuje i, jak často chce navštěvovat tu sociální rehabilitaci. Někdo chodí jednou týdně, někdo třeba jednou měsíčně. Opravdu je to na dobré vůli toho člověka, protože my ho nemůžeme nějak jako nutit do něčeho. Takže i on sám, pokud vnímá, že mu to nic nedává, tak může sám odejít. Vy ale také poskytujete pracovní místa, právě ano. Třeba i pro klienty, kteří prošli tou sociální rehabilitací. Nebo to můžou být i lidé zvenku, kteří mají nějaký fyzický nebo duševní handicap? Samozřejmě.
Můžou přijít i zvenku, třeba přes úřad práce, nebo když uvidí, všimnou si, že hledáme někoho do nějaké provozovny, tak nás můžou oslovit napřímo a to funguje jako normální přijímací pohovor do klasického zaměstnání, kdy máme určité požadavky na to pracovní místo a takže si vybíráme potom. Jaké máte pracovní požadavky? Tak vždycky je to, vždycky záleží na té dané pracovní pozici, která se to týká. Samozřejmě pokud je to práce v obchodě nebo v kavárně, tak je důležitý, aby ten dotyčný měl jako nebál se práci s penězmi, což jakoby s lidmi třeba, co mají nějaké omezení zdravotní nebo mentální, tak je to někdy i limit, že mají strach prostě o tu finanční gramotnost. Takže tam je otázka tady tohodle. Druhá stránka, dojíždění, třeba někdy se směnuje kavárna, jezdí se o víkendech, o svácích, takže i tam to hraje roli. A další požadavky určitě v pekárně, tam mám pekárnu, tak třeba tam musí mít potravinářský průkaz, nebo i práce vlastně s potravinami, tak všude tady musíme mít potravinářský průkaz, takže vysoké požadavky. Vy jste to tady už trošku zmínila, jaké pracovní pozice nabízíte, jaké máte všechny sociální podniky, protože jich máte hodně, máte kavárnu, pekárnu, šicí dílnu. My to nenazýváme jako podnik, ale jako provozovny, u nás jsou to jako provozy. A máme pekárnu, potom máme šicí dílnu, bazárek, potom krámek vlastně se zdravou výživou, dále trafiky, pedikúru, kavárny, dvě, jednu, jak jsem zmiňovala, ta je v rámci sociální rehabilitace, druhá ta pro lidi s tím zdravotním omezením. Takže takové široké spektrum. Chceš něco ještě doplnit? Já myslím, že jsem zmínila, tak asi všechno. Vyčerpalo všechno. Děkuju. Máte teďka nějaké volné pracovní pozice? Baristy. Hledáme někoho do kavárny. Tak tam si myslím, že to hraje hodně velkou roli to, že se hodí o víkendu a že mnoho lidí, kteří dojíždí, tak nemají spoje. Tak tam je to hodně limitující tady tím. A tím, že se možná směnuje, chodí se na odpolední směnu, kdy třeba končí v 7 večer, takže tam to taky hraje roli. Jak to funguje, když by k vám někdo nastoupil na pozici právě třeba baristy nebo do pekárny a ta práce by mu nevyhovovala? Jste schopný třeba to vyměnit za jinou pozici pracovní v rámci těch provozoven? Ano, to se děje. Že opravdu se někdy i zkouší, že ten dotyčný neví, do čeho jde a zjistí po nějaké době, že to nefunguje, tak se hledají jiné možnosti. Tak ano, i tak. Vždycky se hledá pro toho člověka vhodná pracovní pozice. Vyzkoušíme, nefunguje, vadí tam zdravotní handicap, zkoušíme jinam. Děkuju. Vy ale také nabízíte náhradní plnění. Co to je náhradní plnění? Náhradní plnění dle zákona o zaměstnanosti. Každý zaměstnavatel v České republice, který má více než 25 zaměstnanců, musí plnit povinný podíl 4% z toho počtu zaměstnanců a to tím, že zaměstná OZP nebo odebírá výrobky a služby právě od sociálních podniků. My jsme se o tom bavili před pořadem, že se to vlastně netýká jenom firem, podniků, ale že se to týká i státní správy. Ano, týká se to i státní správy. Měst, škol, školek. Takže v praxi to funguje tak, že když se na vás obrátí škola, která by měla zaměstnávat nad každých 25 zaměstnanců jednoho ano. člověka s handicapem, tak si řekne, já si od vás vezmu každý měsíc třeba 300 rohlíků a ano. vy mu na základě toho vystavíte ano. náhradní ano. plnění. Ano. Chápu to dobře. Ano. Super. Jaký je zájem o náhradní plnění na Třebíčsku? Zájem není velký.
Není velký, určitě ta naše kapacita by pokryla mnohem víc těch zájemců. My prioritně jsme schopni poskytovat náhradní plnění pekárna, odebírání výrobků a šicí dílna. Šicí dílna, co šijete v šicí dílně? Šicí dílna šijeme. Teď naší novinkou je recyklace. Tím, že máme bazárek, tak recyklujeme oděvy, které nám lidi donesou. Takže kabelky, zástěry, chňapky, ubrusy, různé úložné boxy. To znamená, že vy vlastně to, co vyberete v bazárku, tak dáte do šicí dílny, ano, a tam to přešíváte. A teď, ano, mi řekněte, jak ty výrobky vybíráte, nebo jak vybíráte to, co budete zrovna šít? Máme velice kreativní vedoucí šicí dílny, která tvoří a vymýšlí ten sortiment. Teď mě napadá poslední zakázka, šili jsme pro jednu banku, oslovila nás v rámci náhradního plnění a šili jsme sety pro jejich zaměstnance jako dárky, chňapky, zástěry a tašky. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme sociální podnik Vrátka a povídám si s Michaelou Dostálovou a s Irenou Rybníčkovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Představujeme si sociální podnik Vrátka a povídám si s Michaelou Dostálovou a s předsedkyní organizace Irenou Rybníčkovou. Dám ještě jednou hezký večer a naposledy, poslední hezký vstup. Hezký večer. Jak je těžké ufinancovat vlastně takovou činnost, jako je sociální podnikání, sociální podnik, sociální rehabilitace, všechny ty provozovny? Mám mluvit. Ufinancovat sociální podnikání je těžké. Je těžké. Tím, že máme hrazeny jenom části mest pro ty zaměstnance, na ten provoz si musíme vydělat, to znamená pronájmy, energie, zboží, neustále dokupujeme nové technologie, takže je to těžké. Vy těch provozoven máte opravdu hodně. Ano. Máte pedikuru, šicí dílnu, kavárnu, pekárnu, kaváren máte dokonce několik, dvě nebo tři v Třebíči. Dvě. I když teďka vlastně ta jedna je rozdělená do dvou. Přes léto, jak jsem zmiňovala, máme tu bylinkovou zahrádku. A tím, že ho chceme otevřít veřejnosti, tak máme tam v té bylinkové zahrádce teďka posezení, takže takovou přenosnou kavárnu, my tomu říkáme pracovně kavárna v pohybu, kdy je přemístěna právě ta jedna kavárna tady semka do ty bylinkovy. Takže proto říkám, že jsme takhle rozdělili tu kavárnu na dva. Jasně. Useky. Děkuju. Ale vy na mzdy dostáváte něco od státu? Ano. To je vlastně příspěvek na zaměstnávání lidí se zdravotním omezením, na který může dosáhnout vlastně jak každý podnikatel, který zaměstná více jak 50% lidí. Který dostane status chráněné dílny, ano, od úřadu práce. A tím pádem může poskytovat náhradní plnění. Ano. Tak. Kolik u vás zaměstnanec bere plat? Je to zase, odvíjí se to od pracovní pozice a je to podle tarif platový tříd. Takže cca průměrná mzda. Já ještě do toho vstoupím, ono také se to liší od úvazku. Máme hodináře, máme i šestihodináře, takže paušálně. My se musíme řídit zákoníkem práce, minimální mzdou a zaručenou mzdou na ty dané pozice. Mm-hmm. A na ty ostatní náklady vlastně na vás jako na zaměstnance, tak tam peníze berete kde? To máte taky od státu?
Ne, my si musíme vydělat. Na zdravé zaměstnance, které máme ve firmě, musíme vydělat. Někteří jsou samozřejmě jako asistenti, takže ti jsou jakoby taky hrazeny jakoby státem jako asistenti, že pomáhají těm lidem s tím postižením, ale jinak na ty ostatní zdravé osoby se musí vydělat. Jak vlastně vznikla myšlenka založit sociální podnik Vrátka? Já vím, že jsem se na to měla zeptat na začátku, ale budeme končit, tak si myslím, že tak na závěr. Ano, tak vlastně tady ta myšlenka vzrostla v hlavě paní Zdeně Palátové, která vlastně Vrátka založila v roce 2008, protože sama byla, měla zdravotní handicap, zdravotní omezení, byla neslyšící. A vlastně zjistila, že byť jinak funguje v běžném životě normálně jako zdravý člověk, jenom neslyší, jenom by potřebovala nějakou kompenzační pomůcku, tak nemohla najít tu správnou práci. Takže z toho důvodu založila Vrátka, že chtěla pomoct stejným lidem, jako je ona, aby mohli fungovat jak běžný člověk, běžný zdravý jako zaměstnanec. Co je s paní Palátovou dneska? Paní Palátová teďka už pracuje v jiný organizaci. Je stále teda jakoby členkou Valný hromady Vrátek, takže na nás dohlíží, tak pozdálí a teďka už pracuje někde jinde. Kolik máte zaměstnanců s handicapem? Celkem 60, nebo 55, tak nějak. Kdyby nás poslouchal někdo z vašeho kraje, z vaší oblasti, kde sežene informace a co má udělat pro to, aby se mohl nechat zařadit do sociální rehabilitace, případně požádat o pracovní pozici? Tak může samozřejmě na našich webových stránkách, které jsou www.vratka.cz, nebo na Facebooku, opět Vrátka ZS. Takže vlastně na tom Facebooku máme nejčerstvější zprávy, tam doplňujeme všechno, co se děje aktuálně. Takže tam ten dotyčný najde asi nejčerstvější informace, nejlepší. A jinak na úřadu práce nebo... Nevím, jestli tě něco napadá, nějaké doplnění. Asi to je takhle nejvíc, no. Budeme končit pomaličku. Je něco, na co jsem se nezeptala, protože těch oblastí, kterým se věnujete, je opravdu mnoho. Je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěli, aby tady dneska večer zaznělo? Něco si nenapadá, ne? Mně napadá pozvat všechny do našich provozoven, kupujte naše výrobky, pomáháte. Takže jsme určitě říkali pekárnu, dvě kavárny, šicí dílnu, pedikuru, bylinkovou zahrádku. Krámek Podvěží. A tam prodáváte co v krámku Podvěží? Tam prodáváme jinak naše výrobky, takže výrobky ze šicí dílny, výrobky od klientů sociální rehabilitace, ale také výrobky ze regionu, takže regionální výrobky, různé dárkové předměty, koření od Davídka, ve soli a glutamátu, velice kvalitní, a další takové potraviny, které jsou potřebné. Jsou potřebné. Tak. Děkuju. Tak až budete mít někdo, milí posluchači, cestu do Třebíče, určitě se stavte v jedné z provozoven. Dneska jsme si představovali organizaci Vrátka a mými hosty byla Michaela Dostálová a předsedkyně spolku Irina Rybníčková. Záznam pořadu si můžete poslechnout v sobotu od 20 hodin a za týden se můžete těšit na záznam na našich webových stránkách Rádia Applaus. Teď už ale naslyšenou. Neziskovky.